Já jsem se dneska myl klávesnici, ale omylem jsem si zničil jednu klávesu a říkal jsem si, to bude nedůležitá nějaká. A teďka jsem zjistil, že je to klávesa na otazník, takže nemůžu ptát žádný otázky. Tak jsem si stáhnul na rychlo nějaký program, který mi přebinduje nějak klávesy, nebo co, vůbec jsem tomu nerozuměl. Mě jsem tam naklikal, tak jsem to zkusil zmáčknout a odzoomoval jsem si disket normálně kilometr, potřebuji čtecí brýle, abych to přečet a nevím, jak se to zazoomuje zpátky. No. Ale buď rád, že nejsi čikny a neodbindol si stečku. Podal zičky. To viděla jsem. Nice, bomba na banánu, jeden byl long, jeden záchody. Záchody dead. Ještě. Vole, neone! Co je? Haló? Nechceš jít spát už to? Ty poznáš, že Pečo, ženy hrají radí Miráž? Ne. Bo tam je kuchyňa, víš, Pečo hrají muži radí... Smává místnost? Pečo hrají muži radí... Vertigo, bo tam jsou toalety. Dej to za sebe. Hele, můžete povolit smouky, nebo nemá to za kolo? Ne. Já se nepamatuji, kámo. Mhm. Mhm, expert. To bym byla scoutena. A to nebolo. To je jeden short. A, aspoň už... Konečne, dačo. Konon, tam je smoke nejaký. Ty koko, co? Short? Já nikde nevidím, prostě tady... Prile dribble jeden už. Priredli. Short, led jeden. Ještě jeden někde na shortu. Leder má hity. Head short, teda dead leder. Kamo, já jsem úplně confused do prdele, nevím co říkám. Je na to pěkně, já jsem spojil. Mama. On je moto. Jaké moto? Jakože tam jak je to... Kamo, píse, Guardian, bana... Já, prostě moto. Moto. Kamo, drž píču a střílej. Jebem to. Moto. Bude motorka, vy tupci, ale vy prostě necháte, podržte píču. Moto. Kamo, vy normálně se zastavíte na midu, ty kokot. Nic nejdete a ztratíme bombu a pak se sjete moto, ty kokot. Čikni, kamo. Já ti doufám, že tak... Ty jsi mě zhodil dolů. Čikni! Ty jsi mě zhodil dolů, ty opice, chápeš to? Já doufám, že to karma normálně dá zežrat na tom druhém kole. A že se nekvalifikuješ. Já ti to... Nepřeju. Nepřeju ti, aby si stalo něco špatného, ale jo. Já doufám, že tě karma najde. Čikni, já doufám, že tě karma najde. Já doufám, že tě karma najde! Kamo... Jestli tohle to je Frosty, ten co běží za mnou, a teď mě chytl, tak já tě pacnu. Kamo, tak toto byl safe mýho život. Opome! Frosty, jdi do piče! Jdi do piče! Frosty, ty jsi totální kus vemena slovenského jebetí! Totální opica, ale že totální, já jsem nikdy nevěděla takovou opici normálně maďa... Jdu si pustit... Shrek 2 playlist. Neptejte se mě proč, já mám trošku újmu na zdraví. Kamo, to vypadá hůř než... to vypadá třeba strašně strašidelně. Fuj. Tohle se by neměl dávat do dětský hry jako. Tohle jsem neocenila. Fuj, zavřete ty oči! On to točí. A na opačnou stranu, ať si měl špatně. A tady. Kok to hledá, co to tě hledá to. Čau, když jsi ta kočička. Kam já jsem ti chtěla jako fakt Nordiku říct, že jsi borec, že to fakt hezký. A pak jsem si všimla, že jsi tam dal tu smackou fotku.
Stray! No, ale jak žlutý je cool, a když žlutý je cool, Nordiku, ale proč tady se mátká fotka? Ok, let's go. Já se z toho nebudu moct vylézt. A budu muset volat tátu na stream. Oh. Vole. Pojďte. Oh. Kde mi má jako pomoct? Ty mi máš pomoct? Zdrhej, kámo. Můžu mu podrazit to ještě jednou? Kámo, to je jak se mu mé podrazila, mrzká ti? Ta borůvková je banger, višňový borůvkový, tady ty taštičky, co oni dělají, mykáči. Joj, ta čokoládovo karamelová, to je třeba kalorická bomba, to teče jak kokos normálně, ale je to tak dobrý. Kámo, já jsem nikdy neměla větší prasárnu. Go, Kimi, you wanna go? Go. Tak já to ukončím. Let's just get to the motel. We can come back here first thing in the morning. We can check everything out, but I mean, you must be exhausted. I know I am. I think our imagination. Co se stalo? Oh, ne, vespoň prada, pane bože, nekoukejte. Ježišmarja. Já se shodila. Já jsem možná shodila Raidema. Raidema, můžeš potvrdit, jestli za to může... Do finále ve dvou, kde může být jenom dva. No pojď, Vinny. Pojďme na to finále, už prosím. Nepředvádějte se už. Už prosím, my víme, jestli dobrý, prosím, pojďte. Wow! Ty koko! Tak ten má totální točky jako ve světě. Podívejte to někomu, co on zažívá ty. What the fuck? Já se dím, že přežívám to, jak mě každý nemá chapá ty koko za... Ne? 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 Oh, Fredka! Kamo, tady ta koule, ona je mířená, ona je normálně legit mířená na mě. Jebetí! Tohle to bylo třeba tak mířený na mě, že to bylo humusné. Hello. Co lidi? Ty mi natáčíš zadek. Ne, to nic. What the fuck? O klíšťatech info nemám, ale v Africe třeba existuje speciální druh antilop, co skáčou výš než průměrný rodinný dům. Můžou za to jejich silné nohy a taky fakt, že průměrný rodinný dům neumí skákat. Se rozsekám, že se skočím celá, až dělám bordel, až tam někdo vyletí. Ten pes tam na mě vyletí. Mě leze, jsi to. Oh, vidíš? Fuck my life. Teď to... No, fuck! Ty jsi mě ráně dotkl. Kde je? Kde je? Sundej ho! Sundej ho! Jako jaký hen, jako chicken? Čik-čik, koko-ko? To je jaký hen, ty kokos, normálně. Alo! Víte, jak jsem byla ujebaná od toho stínu na ruce? Melon, abych se dala melon. Mamka vždycky, čete, mamka moje vždycky koupí melon. A já říkám nice, tak budu mít večer si melon. A sama ho sežere během jednoho dne. Takže jako, já vždycky jsem natěšená na melon. A pak prostě zjistím, že mamka sežrela. No pojďme. Liz, gotcha. No dokonce hra na to, znamená... Tady je Frosty asi... Jak ti je Frosty? Kde je ten? A tu je Dan, to je vole MVP! Dan! Dané!